co to mícháš? Mouku. Co? Mouku. Mouku, a na co to bude? Co z toho bude? Chlupatý knedlíky. Jo. A máš tam nějaký chlupy? Nemáš. A jak můžou být chlupatý teda? Pak je tam dáme. Pak je tam dáme, chytneme nějakého psa, viď? Jo? Chytneme tady nějakého psa, černýho, a dáme tam černý chlupy? Ne. Jaký? Tak světlý chlupy. Co? Jaký chlupy? Šedý chlupy. Šedý. Ale ne, já bych tam dal jenom ty bramborový. Co říkáš? Ty bramborový, že jo? No, jak jsem je strouhal, že jo? Dobrý. To pěkný, no. Nebolí tě ruka ještě? Bolí. Bolí, Jsem viď? si teďka odpočinu. No jo, a kdo chce jíst, ten musí pracovat, že jo? Bez práce nejsou koláče. Počkej, nebij mě! Nebij.